Ale že byste mi pomohli? Ne? To vidím. Tak přestaňte být poškození. Domů. Ještě domů. Ne, ty pál. Otoč se a pál. Jo, zacouvej, zpátečku. Foja, foja. Neboj, nebudu. Já myslím jako jinde, tady můžeš. Jinde, jo. to se... Tak. Kdo to byl? Admirál? Kdo nám to radil? Admirál Darksmanos? Nám radil, ať zničíme postupně věže, tak... Ničíme postupně věže. Domů, dělej, jeď! Natáhni plachty, zapni motor a jedeme. Daří se, ano. Problém je, že proti těmhle dělům už budeme pod palbou tohohle šmejda. Nebo nebudeme? Nebudeme. Není vidět ten dostřel. Je, on tady vždycky problikne. Ale tady třeba zůstane... Nebo ne? No, nevím. To je fuk asi. Pojďme to zničit. 17.25, Rosetta, trojka se blíží, ano. Už jsem koukal na nějaký ty grafiky, které by mohly případně... Oni mají každý trošku jiný styl, že jo, tak přemýšlím, který ho vybrat. Koukám. Cenově se to pohybuje zhruba od nějakých 30 do 45 dolarů za tři emotikonky. S tím teda, že za těch 30 jsou to takový ty jednodušší, no. Nejsou špatný, ale... Není to žádný zázrak. Ty máš vždycky nějakou... průpovídku. Jo, ona... Proč se jí zlepšuje? Co? I ten pitovej novinář mě tady... No, dobrý, rychle to změníme, čau. Ty za 35, co třeba, jasně. Nějakého, co umí krásně namalovat Z? To si nechám asi případně někdy do budoucna na nějaký merch. Nějaký trička. Ale můžeme to... Fleet moving in convoy, ok. Můžeme to postupně jako zničit, takže... Třeba potřebujeme se dostat sem. Schválně si to zařídíme pomocí tělen z těch tří. A tohle už na nás bude útočit. Tak, můžeme vyrobit tu loď. Kolik ona stojí? Stojí... Peněz nic. 60 prken, 30 plachet, 30... Víte, co je škoda, že se tady neukazuje vždycky zatím 60/225. Tady máte sice prkna, jo, ale plachty nevím, děla nevím. Teďka to se musím podívat do skladu zase. Bum, plachty. Jo, plachet máme úplně strašně moc. Děl budeme mít málo asi, co? Ne, máme výroba dobrý. Tak jo, udělej mi zase válečnou loď. Cool. Hele! Pánové, vedle. Jo, vedle. Tak. Pojďte. Trička se Z. Ty na nás chceš vydělávat? Spíš, to je takový to jako, že když jako teďka někdo pošle donate, tak to je super. Teda jako pro mě. Pro vás asi taky, možná. Pro vaši poníženku méně. Ale v podstatě jde o to, že za to nic nedostanete. Když si něco koupíte, tak já něco dostanu, vy něco dostanete. Au. Takže to je takhle. Ale to je za
to je taková jako myšlenka, až někdy třeba bude 10 000 odběratelů na YouTube, tak k tomu, k té příležitosti, ale to se uvidí. Ne, otoč se, otoč se, tam ne, do, napravo. Jak to, že tady má dostřel a tam nemá dostřel? Aha, to ubírá dost málo teda. Au! Au, au. Jo, to je ten velký kanon, co jsem chtěl minule prioritně zničit. To je tenhle ten šmejt. OK, jdeme domů, no. Jdeme domů. A fregata to dostane jako za půl. Boha, tady je bordel. Clipper, jeden pryč. Fregata, dobrý. Clipper, druhý pryč. Škuner sem. Co jsou dvě fregaty tady? Dobrý, ty tady máte bejt. OK. A ty jsi tady, dobrý. A jop. No, to je všechno. Mm-mm. Tak jo, hele, jak to tady vypadá teda s těma lidma? Co vám chybí? Klobásy se dělají, dobrý. Chleba, nic moc, potřebujeme další pekárnu. Pivo, jde to, ale chci to další pivovar. A ještě něco tady bylo. Konzervy jsou úplně luxus. A ještě něco bylo špatný, ještě něco bylo špatný. Šnaps, dobrý, brambory, dobrý. Vlna, ha. Nedovážím já vlnu náhodou takhle. Náhodou takhle dovážím. Uložil jsem to? Jo, okay. Ha, jo. No, to si můžu tady nastavit, kolik chci, ale tady nic neodvezu. Ale tak já jsem chtěl jenom na chvilku si oddáchnout, prosím tě, nech mě bejt, jo, děkuju. Jsem si na chvilku odjel a on mě hnedka buzeruje. Hele, nedělám tady plachty náhodou, takhle. Někde. Co? Takhle náhodou. Zde. Přestaňte dělat plachty. Jo. Protože plachet máme Habakuk a chybí nám. Jo, nám chybí i hadry. Nám chybí i hadry. A ha. Já vím, je to na tebe moc, kámo. Já to vím moc dobře. A na tebe taky určitě. Tak. Ty lodě snad ani nedoplujou do přístavu, ne? Minuta a půl. To se ani nestihneme vrátit, hele. To bude chtít trošku větší. 8,5 z 10. No a meta, no asi tak. To bude chtít trošku větší asi flotilku. Ta první měla šanci, sakra. Fregata Goblin Shark 2? What? Ty jsi odkaď, kamaráde. Ty váleční lodě jsou... Kde? Tady. OK. An influence bonus, no to je krásný. Kolik máme hodin? 10:45. Dobrá. Jak dlouho natáčím? 2 hodiny. To je na kolik to vyjde? 3
tři díly určitě, ty kráso, no, to bude tak, to je tak blbý, to je 3,5 dílu. Musíte ještě chviličku točit, ale my nám tady chybí co? Nám chybí obilí? Proč nám chybí obilí? Nemáme obilí? Tady nemáme obilí. My máme obilí. Proč nám chybí obilí? Hele, nakládej toho víc. Dík. Co ten šnaps? Ah, dobrý. Šnaps ještě se drží, ale není to asi nic moc. Takže nalož víc. Jenom lehce. Nám to zase pak zmrví produkci. Zase někde pod útokem? Co? Kde? Jak? Proč? V novém světě. Ano, jasně. Fuck, pryč. Tak. Fregata vždycky někde v dáli, v zádi. Co tady? Co ti naši sombreros, trade union, no my nemáme nic, co bychom jim tam trade unionovali. Lovce perel, můžeme asi, potřebujeme k něčemu. What the dneska je to, jenom lituju ty lidi, kteří na to koukají na YouTube. Já vás lituju. Skutečně vás lituju. Protože vy, kteří víte, že ta bavlna se skrývala pod plachtama, tak asi jste byli docela zoufalí, anebo jste to spíš vypli. Yikes. Dobrý, no. Tak jo. To vyšlo krásně. Jop, tak to je paráda. Jsme jim zničili loď. Jsou to dobří plavci. Ach jo. Dobrá. Hele, můžeme si tady koupit nějakou loď. We never sink a ship. Tady je úkol. Please, we take any help we can get. Jo, tak si užij, ale od někoho jiného. I wish to spread. Fuck off. Tak. No konečně. Tak skvělý, po 2 hodinách jsme se posunuli. Jsme přišli na to, co jsme mohli vědět už od začátku, že? Jak to tady uděláme? Já bych ti to řekl, víš, ty nemáš rád spoilování. To není spoilování, když se na to ptám. OK? Ach jo. Jo, nestíháš, máš kolegu. Přestaň, začni stíhat. Máš kolegu. Máš štěstí. Máš štěstí. Jo, dobrá. Všichni jste to věděli? Všichni jste zrádci! Budete na ráhno! Nebo vás pověsím na stožár. Protáhnu vás přes kýl.
Má to mulťák? Jop, má to mulťák. Tak jo, co tady potřebuju dál? Asi nic. Musíme čekat. Teď musíme čekat. OK. Bude chtít ještě další farmy, protože tohle je za minutu a tohle to je za půl minuty a tohle je za minutu. OK. OK. To by mě štvalo, že tam je mezera. Ale fakt se mi líbí, že v rámci toho nového světa je úplně jiná hudba. To je moc pěkný. Banánu je dost, ponč je taky dost. Ponč? Zajímavé množné číslo. Železo, okay, ponča dobrý, cukrová třtina, super. Hele, tady stíhají tu cukrovou třtinu. No jo. Asi můžeme. A ten toho rumíku je tady kolik? Hele, rum. Dobrá. Takže, co uděláme? Uděláme to, že ze starého světa potřebujeme poslat fregatu do nového světa. Dvě fregaty. Shit. Yep. A na piráty můžeme teďka na chvilku zase zapomenout. Asi. Takže, jedna fregata, Blobfish Beauty a Rachel. Holky, vy pojedete do nového světa. Doufám. Passive defense, tak. Vy pojedete do nového světa a... Yes, čau. A pak budete dělat Clipperu doprovod. To by mohlo být dobré a dá se tam nastavit i více AIček. To nevím, hele, já jsem mulťák ještě neskoušel. Jako tady myslíš AIček, jako v tomhle, nebo v mulťáku AIčka? V mulťáku nevím AIčka, tady se to dá ovlivnit jako velikostí. Jak jsme na tom s tím obilím sakra? Velikostí nastavením obtížnosti, tam je nějak jako velikost hry, velikost mapy nebo něco takového. To ovlivňuje, myslím, že i množství té umělé inteligence nebo těch protihráčů. Ha, já jsem nastavil vyložení, ale ne naložení, to je super. Tak to je krásný, hele. Možná budu potřebovat víc asi. To dřevo vozím proč? No space left here. OK. To vozí škunr? To je škunr, ne? Jo, fuck. To bude muset předělat. Earl of Sandwich. To respektuju, takový jméno. To respektuju. Earl of Sandwich. Available ships, idle ships. Earl of Sandwich. Čau. A v Mayence naložíš... Pojďme to zatím převážet asi postupně. Co? Nebo dáme rovnou 15? Pojďme dát 15. A... V notkeepingu to vylož. Tím postupně to asi budeme vyvážet. Ten škuner se nám zastavil kde? To je další věc taková, kterou by mohli třeba... Jo, vy ho vyhodíte z té obchodní cesty. A on se zastaví uprostřed oceánu, prostě čau. OK, nevím, co mám dělat. Proč to nemůže být jako dojedu teda nakonec a vyložím ten poslední náklad. Jú, my nemáme vlnu.
Kde vezeme jenom 10, nebo tam je jenom 10? Hele, tam je jenom 10. Shit. Ne, shit. Tak jo. Další ovečky. Jako jediné, co jsem hrál ve strategii multiák, tak to byl Stronghold Crusader. No. Když já na ty multiáky nějak moc nejsem. Ona založila tohle čink. Jo, my už zakládáme takovýhle věci. Okej, okej. Já jsem založil tohle vlastně, že? A tohle, wow. Jíl, uhlí, měď. Populace tady zvířátek. Je docela bohatý ostrov teda na tohle. Game saved. Tady taky ještě ostrůvek. 3 naleziště jílu, to je hustý. Výborně, takže vytváříme tu látku, tu odvezeme zpátky. Máme room, ten povezeme taky. Takže kde máme room? Rume, kde seš? Tady seš, Rume. Výborně. To jsou dvě věci, které vlastně budeme vyvážet teďka aktuálně. Potřebujeme něco přivážet. Future. Nevím, zatím asi ne. Každopádně mi postavíme tenhle boxovací koutek někde. Třeba tady. Třeba ne. Třeba jo. Výborně. Krása. Wow. Cool. Hezké. Z toho budou strašně happy a nadšený. A ty naše lodě... Plují. Výborně. My ještě dneska, co uděláme, tak uděláme tu obchodní cestu z Nového světa. Z kolonii sem. Hele, jedna loď opravená. Druhá loď opravená. Máme 5 válečných lodí. Myslíte, že 5 válečných lodí by to mohlo dát? Nebo chceme 6 válečných lodí? Já myslím, že chceme 6 válečných lodí. Tak. Možná ta nejmenší galaxie by se dala za jeden stream sfouknout. Třeba stále, když si nemůžu představit multiáku, i tak se to táhne v singlu, když máš rychlost na max. Jo, no to každopádně, no. Ale jako obecně všechny. Všechny paradox hry. A my nemáme vlnu. Fuck, dobře. Protože jsme udělali další výrobnu plachet. Ale to můžeme zastavit, já nepotřebuji další plachty. Jak jsme na tom vůbec s oblečením? Oblečení drží zatím. Šnaps drží zatím. Čuníci jdou dolů, klobásy jdou nahoru. Co je tohle? To je Louis, že jo? Jo. A Louis je v pohodě. Mídlo v pohodě, chmel v pohodě, pivo jde, slad jde. Tady máme úplně mraky surovin. Konzervy v pohodě, šicí stroje super. Ten rum, co jsme ukradli pirátu, vychlastali samozřejmě všichni už. Tohle to je luxus, chleba. Obilí jde dolů, chleba jde mírně nahoru. Obilí. Mouka jde dolů. Obilí nemáme, obilí dovážíme. Další pekárny by to chtělo. Já myslím, že další čuňárny. Tady uděláme cestu takhle. Ještě. Další čuňárny. Tak. To máme uzamknutý. Jo, to je Ubisoft Club. Okej, okay, tak to zůstane uzamknutý. I nadále. Obilí klesá. Ale můžeme místo obilí tam vést pouku. Ale mouky máme dost. Obilí potřebujeme na slad spíš. A sladu... Mouky máme dost. Možná přestaňte s jedním mlýnem, co? Jeden mlýn nechte, ať to vyjde na slad všechno. A ty naše lodi tady... To už je slušná armada. Tady NSTZ, Stellaris hrajeme pravidelně ve 4 hodiny, někdy i více, je to prdel. To věřím, no, to určitě, ty strategie budou prdel, ale je to strašně dlouho.
co, jo, sklad zase. Zase sklad. Tak tenhle upgradeujeme. Hele, quest. Co chceš? Jasně. Find and collect Ervan Grok. No, a kde seš? The composer is bowing in front of the crowd at the variety theater. Okay. With gratitude. Trade Union. What? First, stability first. Affects fur dealer. Ah. To je fur dealer, to je tady. To budeme vyrábět, to budeme pak potřebovat. Což to dělá? Crafting. Expedition bonus, crafting 15, maintenance cost minus 20%, cool. Hezké, poslední hra 40 hodin a teď jsme rozjeli další, ouch. Mody na Star Wars. To jsem taky přemýšlel někdy pak, až dokončíme tenhle let's play, co tam mám, tak zase nějakou chvilku nic nebude, ale pak bych začal další třeba s tím Star Wars, ale to je problém, oni prostě vydají něco a ono to pak přestane fungovat, mi to rozbije save třeba, nebo rozbije to, nebo to nějakým způsobem pozdrží, nebo pozastaví natáčení. S těma modama je vždycky trošku potíž. A... Ty lodě furt nedorazily, to si děláte srandu, ne? What? Tady nejsou. Ha? Ještě nedopluli. Mimochodem tady bychom... máme papouška, to vezmeme sebou. Expedition bonus Hunter, Diver, Pearl Farm, ale Pearl Farm ovlivňuje to ty perly. Můžeme tady něco prodávat mimochodem, já myslím, že jo, co, můžeme prodávat ponča. A můžeme prodávat tohle a... rybí olej, ale to protože jsem... Postavil výrobu. Vamos! Vamos, muchachos! Hurá, už jsou tady. Sláva, jedna... kde jdu tu? A že tam je každou chvíli nový DLC, nová verze. Jo, právě, a to je ono, no. Jedině to jako vychytat... What? Ne, ty jsi tam s ním. Jedině to vychytat právě s... What? Proč? Oni se rozdělili, byla asi bouřka. Po nějakým DLCčku nebo po něčem. Aby jsme to krásně vychytali, ale nevím, no, to je otázka. Od zítřka nastupujeme Imperátor. A... To bude na dlouho. Okay. Zajímavý, že tady mi to neudržuje. A dokdy bude ten imperátor? No asi do té doby, dokud to bude relevantní. nevím, no. Vzhledem k tomu, že teďka v nejbližší době stejně nic moc nevychází. Kde ta loď? Tamhle. Tak nějakou chvilku to bude, protože to bude čerstvý a ono to trvá dlouho, no, paradoxera, než to dohrajeme nějakým způsobem. No, možná, no, dlouho. Ono taky nemusí trvat dlouho, že jo? Oni nás můžou dost rychle mě můžou sejmout. Což bude velmi krátký pak. Zase na druhou stranu.
Velký ostrov. 3 zlatý doly, ale. A v tom případě... jo. Já jsem si neuvědomil jednu věc. Ten Clipper, kterýho jsem chtěl poslat odsaď. On vlastně tady jezdí na té obchodní Royan Nirion, vítej, díky za follow, nazdar. Tak ten mi tam jezdí... You are here to help? Jo. Dík. Ready for a challenge. OK. Dneska mi není přáno. Ten imperátor má taky nějaký konec. Je to paradox hra. Paradox hry jako mají třeba nějaký cíle, ale nemají úplně konce, nebo respektive jako jo, protože je to většinou obmezený nějakým datem, jo. Druhá světová válka je nějakým způsobem datově omezená, že jo, ale dá se pokračovat dál, ale pak už tam nemáš nový technologie, takže to stojí za prd. Zase existují nějaký módy, které ti to rozšíří, ale to jsou módy prostě. Tady taky, co vím, tak jsem se teďka jsem koukal na zase nějaký video vývojářů a já jsem to nestihl úplně celý, nějak jsem to jenom zaslechl, že vlastně imperátor, nebo jak to říkali v té angličtině, teď nevím, byla nějaká hodnost ve starověkém Římě, která se udělovala, či co, a že to skončilo, ta praktika, s nějakým letopočtem, nějakým letopočtu, a v tom jakoby v podstatě v pozovkách končí ta hra. Ale cíle, jako co se třeba paradox her týče, to je všechno tak nějak jakoby na člověku. Cíle si, jako vytýč si nějaký cíl, to už je na tobě v té hře vždycky. Ty si musíš říct, chci dosáhnout tohle, chci dobít tamhleto a mít tolik a tolik věcí a tolik území a tak dále a tak dále. Vím, tady chybí kostel a chleba. Teď jsou spokojený. What? Tak já, i když přestanu, tak je to error, jo. Okay. My nemáme mídlo! Oj! OK. My nemáme mídlo. Some would call it misleading, but you know what's best. Of course, you know what's best. Tady nemáme mídlo. Tady nemáme mídlo. OK, ryby máme, brambory, vlna, šnaps, oblečení, plachet je tady miliarda. Ten Clipper může ještě z notkeepingu odvážet mídlo. Notkeepingu nalož. Ne, mídlo, tak nalož. No, to bude moc mídla. 7 bude stačit, si myslím. A vylož tu tady. Yep. Ona tam není zase tak velká populace tady. To bude stačit. 7 bude asi úplně bohatě stačit. Tak, tím pádem. Ty pojedeš s tímhle a ty se jmenuješ Elektra. Vidíš, abych to mohl udělat jednoduše. Elektra, ne, Trade Route Many, tak. Odsud. Room. Pojď naložit, co já vím. No zase všechno nemůžeme, protože oni tam potřebují něco taky. 25 nalož. No ono to bude trvat dlouho ta cesta, to ještě nevíme, jak dlouho to bude trvat. Jestli to bude trvat fakt opravdu tak dlouho, jak normálně ten přechod z toho regionu do regionu, tak to je masakr. OK, a ve starém světě to vylož zde. Unload. Tak a nový svět a dej mi
zase... To nechci. What? Ne. Tady. Okej. Okay. Tady mi nalož... Co jsem to chtěl? Tohle. A tady mi to vylož. Okej. Okay. Ty lidičky tady chtějí nějakou surovinu ze starého světa, že jo? Chtějí něco? Pivo chtějí. Okej. To budeme muset trošku... To budeme muset trošku... zvýšit produkci. Ale ono bude stačit málo piva. No, ono zase ta cesta... Máme 10. A tady to vylož. Accept. Dík, tak a to by bylo. Konečně dovážíme něco ze světa. Novýho do světa starýho. A tady budeme muset ještě zvednout produkci piva, protože myslím, že chmelu tady máme dost, že jo, dost, to je v pohodě. A mouka klesá, chleba, mouka klesá dost. Pojďme tady postavit ještě pivovar. Zas, kde? V novém světě? What? Ok, to je v pohodě tady. A... Chtěl jsem udělat jednorázovou... to seš ty. Jednorázovou dodávku... mouky, myslím, že odsaď, že jo. 100 mouky třeba odsaď. Dovést. To bude stačit. Škuner. Povezem. Dáme tam toho klipra. Tak, ale to uděláme až příště, protože pro dnešek už je to všechno. Pro dnešek je to skutečně všechno, ale jsme si zabojovali s pirátama, bylo to absolutně k ničemu. Jo, vlastně nebylo, přišli jsme o docela dost lodí, to je úžasný. Takže příště snad s touhle flotilkou a možná s ještě o něco větší flotilkou, jdeme do minusu, hurá, budeme schopni je konečně porazit, protože to by mělo jít. Ještě postavíme jednu loď, válečnou velkou. To rovnou asi zadám, co? Jasný, proč ne? Oni jsou docela drahý na údržbu, ne? Kolik stojí? 200 páďů. Au. A jo, tady budeme muset... Dneska se to nepodařilo, protože jsem byl totálně natvrdlej dneska. Takže jo, budeme... Proč má jenom 96 univerzitu? Mi neříkej, že jich potřebují víc těch univerzit. Minus 396. Au. Maintenance cost. Minus 1%. Oh, děkuji. Hele, další quest. Protože dneska jsem byl total... Help resident by taking photo of the newlywed. No, jaký svatebčani. Is taking place at church in your city. Jo, slavící dav. Tady asi ne. Jeden kostel, druhý kostel. Dneska jsem byl totál natvrdlej, takže proto to tak vypadalo a nepodařilo se udělat všechno, co jsem si přece vzal. Kolik máme? Kde máme kostel další? Jeden, druhý. What? Ne. Neříkej, že to bere i kolonie. Ne, tady nikdo není. Hledají se svatebčani. Nebo novomanželé spíš. Jo, tady. Jsou tady zádu. Okay. Čekej. Jo, to je hezká fotka. Tak, úžasný. Skvělý, dostali jsme alpaku. Do zoo! Uhu. Ještě uděláme zoo. Cože to přidávalo? To kolečko nějaký zblblý od té doby, co jsem ho zamkl. Cože to přidávalo ještě, ta alpaka?
Kde máme sklad? Tady máme sklad. Items, alpaka, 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 atraktivitu a expedition bonus. Jo, tady expedice, crafting, ok. Tak, tady uděláme výběh pro alpaky, co? To je ideální, jasně, šup, jak to vypadá. To vypadá moc pěkně. Tyzo, to je fakt krásný, to se jim povedlo, to bylo taky. Co prosím? Jo. Tohle. Tazo, to je taky pěkný nápad, to se jim taky opravdu povedlo. Padá to hezky. Padá to hezky. Ty výběhy, všechno, ty zvířátka. Jo, moc pěkný, moc pěkný. A už máš dost na videa pro YouTube. Myslím, že mám zase až moc. Takže to pro dnešek bude... Ano, výborně, akorát ideálně uložený všechno z videí. A já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle dlouhé asi video, když to sledujete na YouTube, a uvidíme se zase někdy příště. Tak čau!